Hezký dobrý den, posloucháte Radio Blaník a opět se budeme bavit o dálnici D4, jejíž zprovoznění nám všem řidičům už se nezadržitelně blíží. A jak už všichni dobře víte, tak tenhle projekt v rámci PPP má na starosti společnost Via Salis a tedy i jeho mluvčí Daniela Pedret. Danielo, vítej na Blaníku. Ahoj a dobrý den. Já jsem teď zaznamenal v médiích, hlavně na internetu, že se udočí na ministerstvo, že chce kontrolovat rychlost na dálnici D4. Jak to teda je ve skutečnosti? Jaký na to máš pohled? Já na to mám pohled ten, že tahle dálnice, a říkáme to už dlouho a od začátku projektu, bude stoprocentně pokrytá kamerami. Ty kamery ukazují ne rychlost, o které povídáme, ale hlavně, co se na té dálnici děje. A hlavní důvod, proč tam jsou, je bezpečnost. Protože když se cokoliv na té dálnici stane, tak naše hlídky můžou okamžitě vědět. A mají ve smlouvě, že musí vědět do určitého času. To znamená, bez takové technologie bychom to prostě nedokázali. To znamená, že tam jsou kamery, které jsou bezpečnostní, a potom jsou tam i radary. Asi bych to nenazvala radar, protože radar je něco, co měří okamžitou rychlost. Hmm. My tam máme technologie, které umožňují úsekové měření, to znamená uh, průměrnou rychlost od bodu A do bodu B. Ty úseky jsou relativně dlouhé a je to technologie, která je připravená fungovat, ale prozatím ji poušit nebudeme. Vy jako Vyjasales, vy víte, kdy a kde se bude měřit rychlost, nebo to je na rozhodnutí ministerstva, případně nějakých jiných orgánů. V rámci těch našich 196 kamer rychlost neumí měřit všechny. To znamená, samozřejmě víme, které kamery rychlost měřit umí, nicméně je jich tam víc. A nikdy i kdyby se rozhodlo, že se ten systém spustí nebudou měřit všechny najednou. To znamená, ta úseková měření se mění. Mě zajímá, jestli řidič potom bude vědět, že v tuhle chvíli se tady na tom úseku měří, nebo jestli to bude takové jako zahalené tajemstvím, aby ten řidič jel a dodržoval předpisy po celou dobu, co je na té dálnici. My budeme oznamovat, že se měří. To znamená, jednak budeme dávat na vědomí, že se ten systém spouští a jednak buď tam budou cedule, nebo se to objeví na proměném značení, a to z toho důvodu, že nám nejde o pokuty nám jde o prevenci a o bezpečnost. Vedle kamer, které tedy jsou teďka probírané médií, tak je hodně diskutované téma také to, že máte proměné dopravní značení. Že jo? To je důležité na to, aby byla ta dálnice bezpečná. No jasně, protože proměné dopravní značení slouží k tomu, aby když se něco stane, ať už je to nehoda, špatné počasí, tak abychom dokázali podle potřeby snížit nebo upravit rychlost tak, aby všichni, kdo tam projíždějí a všichni, kdo tam pracují, pořád byli v bezpečí. A pak je tam technologie, která pro mě osobně je na úrovni letadlové lodě. Jo? A to je e, taková ta vysokorychlostní váha, která zváží kamion za jízdy. E, vy dokážete zvážit kamion, i když jede třeba 80 km h Nejsem úplně odborník na technologie, ale ano, dokážeme. A to je z toho důvodu, aby kamiony nebyly přetížené, protože přetížený kamion logicky může hmm. zničit dálnici a my tu dálnici musíme chránit, nebo respektive její kvalitu. Vy nějak ručíte na nějakou dobu, že ta dálnice bude v pořádku, že jo? Kolik je to let? No, my se o tu dálnici budeme starat 25 let a podle smlouvy ji musíme předat státu ve stavu, který je téměř jako nový. Samozřejmě tam je spousta kritérií, podle čeho se to bude přebírat. Takže opravdu je v našem zájmu, aby ta dálnice byla ve velmi dobrém stavu po celou dobu koncese. My po celou dobu, co se spolu bavíme, a už je to nějaký ten pátek, no nějaký ten měsíc, už více než půl roku, tak celou dobu se tě ptám, jestli platí ten termín, že před Vánoci 2024 se dálnice D4 konečně otevře řidičům. A ty pořád trváš na tom, že to tak bude. Ano. Ale teď už je to tak blízko, že už bys měla začít mluvit pravdu. Tak stihnete to? Ano, já si sveřepě trvám na tom, že dálnici otevřeme, že řidiči dostanou krásný předvánoční dárek. Pořád víme, že to bude v týdnu od 16. do 20. a bude to někde v polovině týdne. Dobře, možná v dalším díle našeho povídání se dozvíte zase o něco víc. Danielo, moc děkuji, měj se hezky. Ráda jsem tě viděla, ahoj.